Ptáci jsou velmi důležitou a neoddělitelnou složkou našich ekosystémů. A přesto se jejich diverzita zmenšuje v důsledku lidské činnosti a zároveň jim znesnadňujeme život. A tak to by teda bylo, abychom jim nevěnovali aspoň jedno pořádné video. Podíváme se na přikrmování ptáků. Uděláme rozhovor o monitorování a pozorování ptáků a s mým kamarádem si popovídáme i o ptáku roku 2023, kterého vyhlašuje Česká společnost ornitologická. První se podíváme na to, jak je to teda s tím přikrmováním. Musí se přikrmovat celoročně, ptáci potřebují energii i v létě. No ale oni se potom stanou závislí na přikrmování a nebudou hledat svoji vlastní potravu a jejich mláďata nebudou mít dostatek bílkovin z hmyzu. Tak tohle jsou obavy z minulosti, které se ale nepotvrdily. Volně žijícím ptákům rapidně mizí potrava, na kterou byli zvyklí z dřívějších dob, jako je zrní nebo otruby ze zemědělských usedlostí, anebo semena rostlin, která byla dřív kolem polí a cest. V létě si dospělí ptáci tučnou stravou na krmítku doplňují energii, aby mohli létat dlouhé vzdálenosti a sbírat hmyz pro mladé. Takže lojové koule ocení po celý rok. Mám jako rád, když je ta příroda co nejpestřejší, to se týká i druhů. Mým hlavním předmětem zájmu vždycky jako profesně, protože jsem vystudoval tady Českou lesnickou akademii a pak i Vysokou lesnickou školu, tak vždycky bylo jako pěstovat zdravý a pestrý lesy. A teďka třeba i na těch sovách jako vidím, že prostě ty sovy, co vidíte v bučině nebo v nějakém smíšeném lese, tak neuvidíte ve smrčině. Jo? Třeba ty kulturní smrčině, ale nejde jenom o tu druhou skladbu, jde i o tu prostorovou výstavbu, že my potřebujeme různověký ten les s nějakýma skupinkama zmlazení a tohle všechno, od toho všeho se pak odvíjí vlastně ta druhová bohatost. Ptáci mají obrovský význam v ekosystémech, ať už je to v potravních žebříčcích. Celkově nám pomáhají od škodlivého hmyzu, ať už to jsou třeba vlaštovky, rorísy, jeřičky, kterých se také poměrně velmi často zbavujeme z domu, nebo třeba datlík tříprstý, který požírá larvy líkožrouta smrkového. Tím pádem pak, když by byla poměrně pestrá druhová skladba lesu, tak nemusíme čelit takovým problémům, jako čelíme, protože datlík tříprstý hnízdí ve starých bukových kmenech. Kdo by mohl říct, že ptáky nikdy nepozoroval? Vždyť se stačí jenom podívat na oblohu. Zajímat se o přírodu, v našem případě konkrétně o ptáky, jakožto její součást, je moc krásné a důležité. Řekla jsem to jednou a řeknu to znovu. Co známe, to milujeme a co milujeme, to chráníme. Takže ono poznat tuto říši opeřených tvorečků je základem. A stačí k tomu jenom vyjít ven, třeba s nějakou dobrou knížkou. Hned v úvodu nás seznámí s tím, jak ptačí tělo vypadá a funguje. Jaká je druhová rozmanitost neboli biodiverzita ptačí říše ve střední Evropě a hned se vrhneme na to, jak začít s pořádným pozorováním. Já jsem takový věčný začátečník. Sama nemám žádné vybavení a vlastně ani moc zkušeností. Ale vím o někom, kdo ano. A shodou okolností je to i můj učitel na střední. Ty sovy, to je takový zvláštní v období v zimě, kde je období toho toku a kdy můžete vlastně poslouchat ty sovy v lese. Nejdřív jsme chodili jenom poslouchat, ale protože jsme byli málo úspěšní, málokrát jsme ty sovy opravdu slyšeli, tak vlastně jsem koupil diktafony a začal jsem používat metodiku České ornitologické společnosti a agentury ochrany přírody a krajiny, kdy oni vlastně přes noc ty sovy nahrávají a pak vlastně vyhodnocují jako graficky ty záznamy. Tak, první se vždycky teple oblečeme, protože, jak jsem říkal, chodíme od té polovičky ledna, začínáme chodit do lesa vždycky při tom soumraku a správně, podle metodiky, byste tam měli být asi zhruba 20 minut před západem slunce, být v klidu, začít poslouchat na místě, který vyberete. Taky z rádečku, jo. Tam jsem byl letos nejúspěšnější. Tam jsou taky dílky prostě trošku. Je bučiny. Prostě bučiny a ty skály, a to tam jako láká ty sovy. Záleží, na který druh sovy se soustředíte, ale my většinou vybíráme nějaký lesy, které jsou listnatý. Většinou se snažíme ještě, aby v těch lesích byly nějaký skalky, že to je zase typický pro toho víra. A pak už jenom čekáme, když přijedeme na místo,
A vydržíte tam maximálně půl hodiny, tři čtvrtě a většinou už bývá zima, takže potom jdeme pryč. Ale vlastně teďka díky těm diktafonům, tak večer tam vlastně dám diktafony a nechám je pracovat až do rána, do těch třeba 5-6 hodin. A po 2-3 dnech je vždycky seberu a vyhodnotím si to vlastně doma v teple. Pak to projdeš, to tam je zaznamená. No, pak se to vlastně převede na tady ty obrazy. Mm-hmm. A projedeš si to a jenom vizuálně si tam je něco, nějaký jakoby frekvence, mm-hmm. kmitočtový zaznamenaný. A pak si projíždím, ono už na tom vidíš, že to je sova. Jo. Tak, to by měl být puštík z hrádečku. Software, který vyvinuli a Česká společnost ornitologická, je to veřejně normálně přístupný, můžete si to stáhnout. A když ten software, když stáhnete ty zvuky, tak pomocí toho softwaru si to můžete převíst na obrázky. Tak, tady ty strašidelné zvuky, tak to by mělo být kaňkování lišky. Je pravda, že já jsem se třeba 2 roky učil teprve s těma diktafonama zacházet a teprve letos se dostávám už trošku na jinou úroveň, že opravdu jsem schopný dát až 3 přístroje jakoby do té přírody a začínám se to zaznamenávat jako poctivě v mapách. Do přírody chodím a když mám nějaké to štěstí, tak se mi naskytne vidět volně žijící živočichy, slyšet je a porozumět jim. Dodržuju úplně ty základní jednoduché zásady. Chodit nenápadně, ale funkčně oblečená, neničit jejich životní prostředí a být potichu. V podstatě, co by mohl člověk udělat pro to, aby neohrožoval tu přírodu? No, hlavně je důležitý o ní něco vlastně vědět. My vlastně jako neustále rušíme v přírodě ty živočichy. Ale co by měl udělat? Prostě se chovat jenom zodpovědně. No. To je asi všechno. Ale já si myslím, že to každý trošku víme, že když někam jdete, tak jako je zbytečný dělat velký hluk, je zbytečný zajíždět do lesa autem. Takový to úplně obyčejný věci, u toho by to asi mělo začínat. A hlavně se o tu přírodu zajímat a mít jí rád. To si myslím, že je takový základ pro ten hezký kladný vztah nejenom k přírodě. Abychom ptáčkům pomohli i teď s nějakou tučnější potravou, připravíme tukovou směs. V téhle knižce od nakladatelství Kazda máme mnoho kreativních nápadů a informací o přikrmování našich opeřených kamarádů. A teď už nám můj kamarád Kuba představí letošního ptáka roku. Projekt České společnosti ornitologické pták roku je každoroční kampaň, která se zaměřuje na jeden ptačí druh. A ten druh má víceméně vliv i na ostatní druhy. Takže když se chrání ten pták roku, tak to má pozitivní vliv na ostatní ptačí druhy. Česká společnost ornitologická chce upozornit na Poláka velkého, který se potýká s problémy, které výrazně ovlivňuje rybářství jako takové, nebo třeba i lov těchto kachen. Polák velký je potápivou kachnou, která se pro svou potravu potápí pod hladinu vody a loví tam drobné korýše, měkýše, vodní rostliny, ale i semena těch rostlin, které v důsledku našeho velkého rybníkářství, kdy máme v rybnicích velké množství ryb, tak o ty organismy, které v té vodě žijí, přicházíme a Poláci se nemají postupně čím živit. Nebo spíše se potýkají s problémy, že malá kachňata nedostanou tolik potřebné živiny, které by běžně dostávaly změnou krajiny nebo i toho rybníkářství. Ptáci jsou neoddělitelnou součástí přírody a jejich ekosystému. Tak doufám, že jim také věnujete trochu lásky a pozornosti. Můžete začít jednoduchými lojovými koulemi anebo tichým pozorováním jejich životů. A my budeme rádi za odebírání a sdílení našeho kanálu, aby se tyto myšlenky rozšířily co nejdál. Já jsem i takovej, nechci říct technický typ, ale prostě mám rád věci, které jako jsou rychlé a fungují. Takže já ty diktafony, když je dávám do lesa, tak jsem začal používat takovouhle plastovou krabičku. Je to takový pouzdro, který jsem se nechal vytisknout na 3D tiskárně. Taky to pro mě dělali studenti a musím říct, že to jako perfektně zvládli a je to ukázka, jak jako dnešní studenti umějí používat ty 3D moderní technologie.
Je to takový bajonetový uzávěr, to má, nedostane se tam vlastně voda z vrchu. Já tam vložím ten diktafon a tady ze spoda jsou otvory, tady je takový prototyp, teďka jsem si ty otvory nechal ještě zvětšit a vlastně tam dochází k tomu, že do těch diktafonů přichází zvuk a já pak vlastně můžu i vyhodnotit podle toho, jestli přišel z levý nebo pravý strany, tak vlastně můžu vyhodnotit, v který části lesa asi ta sova jako pravděpodobně je, protože těch diktafonů vždycky mám v řadě víc a když vím, že na jednom diktafonu to bylo zleva, na druhém zprava, tak vlastně vím, že to bylo někdy mezi prvním a druhým diktafonem. Tak to je jenom taková technická vsuvka.